Co? Tamhle máš ubrousky. Jo. A to, co tam zatím vidíme, tak je jenom kosmický záření. Není to... Ty částice to nejsou? Ne, ještě tam nemáme vzorek. Nemáme tam ty kameny z toho. To uděláme zítra, ty kráso. Mám takový dojem, že tenhle ten dům má silný problém s radonem. Nehoupej se na ty židle. Tak už víme, jak na to. Tak tohle byla alfa částice. Jo.